Dobrý den, milí diváci, televize Cesty k sobě. Podíváme se tentokrát na nejvýznamnější konstelace června 2022. Takže proberu v tomhle videu ty opravdu nejvýznamnější děje z astrologického hlediska, což je vstup slunce do znamení raka. Každý červen dochází k letnímu slunovratu na severní polokouli. A ten horoskop sestavený pro ten okamžik a hlavní město podbarvuje pak dění po následujícího čtvrt roku. Pak tu je významný fakt, že z počátku Merkur, z počátku měsíce Merkur bude v zastávce v znamení Bíka v napětí se Saturnem, což ovlivní dění v přírodě i v politice a v ekonomii. No, a připravil jsem už od minulého vysílání novou rubriku. Nejlepší okamžiky toho měsíce, abyste si mohli vybrat okamžiky, kdy Venuše či Jupiter, planety nazývané malým respektive velkým štěstím, vychází či kulminují tehdy podbarví ty děje, které nastartujete v tu chvíli velmi pozitivním způsobem. A pro vás jako duchovně vyspělé bytosti, jsem vypočítal i okamžiky, kdy je významně postavený Neptun. Tehdy, když začnete meditovat, rozjímat, poslouchat duchovní hudbu, budou vám brány k vyšším duchovním stavům díky Neptunově vlivu hodně pohnevřeny. Takže pojďme do toho. Tentokrát dochází k letnímu slunovratu v úterý 21. června 2022 v 11 hodin 14 minut středorubského letního času a počítal jsem to pro Prahu. <kým> Takže podívejme se, co přináší. Jaké bude léto? Protože tenhle cyklus času zabarví dění do podzimní rovnosti, do vstupu slunce, do znamení vach. Čili čtvrtý dům, který charakterizuje počasí, klima, úrodu, je v ohnivém znamení Střelce, pokračuje do znamení Kozoroha. Tam vládnoucí Jupiter je v ohnivém Beranu, poblíž Luny, v napětí se Sluncem v Raku. Čili bohužel nemá moc dobré zprávy pro zemědělce, protože pravděpodobně to bude suší čtvrtletí, což může snížit úrodu a výnosnost a napětí vůči vodnímu slunci v raku může přinést náhle bouře, záplavy, a je to v domě 8 v napětích, takže může to přinést ekonomické ztráty. Takže být zemědělcem českým, tak bych si pojistil úrodu proti nepřízní počasí. Ale také hmm, Beran je mimořádně ohnivý a kromě Luny a Jupitera tam je Mars, takže je tu zvýšené riziko požáru a následných komplikací i v lesích. Tohle léto by mělo být spíš horké, suché, občas přívalové deště a bouře. To je můj odhad téhle situace. Ale na druhou stranu, když se zemědělci dobře pojistí, budou. Dobře operovat s dešťovou vodou, závlahou, tak to mohou ty škody minimalizovat. Naštěstí je ve hře Jupiter, Luna, Slunce, není tam Mars, Saturn, Uran, takže by to nemělo být nějak děsivé. Ze zdravotního hlediska, protože tenhle cyklus času zabarví léto, Neptun, pán virů, ten je v dobré kondici, je v znamení, kde vládne, navíc v harmonii se silnou venuší v bíku, která zde rovněž vládne. Takže podle mého odhadu ta epidemie zvaná COVID-19 by měla být v celku utlumená, neli dočasně úplně vymizí v určitých lokalitách. Čili dle mého úsudku Zdraví obyvatelstva na naší krásné planetě nebude ten Neptun negativně podbarvovat, jako tomu bylo v předchozích měsících, na dvou letech, a nemusíme mít takových obav. Pokud přijde nějaká zvýšená četnost komplikací, tak naplno budou mít lékaři, kteří budou léčit. Zvrknuté kotníky, úrazy kotníků, holení lítek, to přináší Saturn ve vodnáři, napětí zveduší v bíku a také problémy s krční páteří, či ne, otorino-laryngologické komplikace. Pak napětí beran-hrak se může projevit radšími komplikacemi. Typické letní zažívací potíže mohou navštívit lidi, kteří budou. Jíst jídlo nedostatečně hygienicky upravené a zvýšená četnost bolesti hlavy může přijít. To je napětí směřující do Brna. Ale tentokrát virové epidemie, problémy s dýcháním, průduškami, plícemi by neměly být tak intenzivní. Neptun je v dobré kondici, planeta klíčová pro průdušky, plíce. Merkur je v špičkové kondici v blížencích, v armorické vazbě s Lunou a Jupiterem, takže podle mého úsudku buď ta epidemie vymizí, anebo to by byla ještě lepší varianta. Už lidstvo vymyslí postupy či nové léky, které výrazně sníží šanci toho covidu, aby lidstvu škodil. Z hlediska ekonomického v tomhle čtvrtletí pozitivně působí Merkur, čili obchody by se měly jíbat, svět se bude snažit rozjíbat přidušenou ekonomiku, ruskou invazí na Ukrajině, na invazí covidu. A myslím si, že se to bude slušně dařit díky silnému Merkuru v Bížencích. Merkur posel bohu, patron obchodníků, je tu velmi dobře postavený. A Venuše, planeta finančníků, bankéřů, když je v bíku, také se bude činit. Leč, bohužel, jak ten svět už je tak má velkou setrvačnost a Venuše je tu přimražená Saturnem, takže zdražování díky rostoucím cenám, surovin, energii se bohužel ani v tomhle čtvrtletí nevyhneme. Ale já osobně věřím lidstvu a myslím si, že jsme cházka líná, v průměru hloupá, poživačná, ale když jde do tuhého, tak se předvedeme a podáváme lepší výkony. Čili když si lidstvo utáhne opasky, bude víc makat, méně konzumovat, čemuž vybízí Saturn dusící Venuši v poživačném míku, tak si myslím, že to lidstvo zvládne bez nějakých velkých pohrom. A navíc Venuše v harmonii s Neptunem mnoho lidí přesune své poživačné tendence do jemnějších podob. Bude spíš než debužírovat drahá luxusní jídla, popět luxusní vína či jiné lihové nápoje, tak může spíš meditovat, rozjímat, poslouchat duchovní hudbu a trochu zjemní a kultivuje požitky. To je můj odhad situace. Na mého úsudku česká vláda se bude snažit minimalizovat ty škody, které přinesla kombinace covidu a ruské invaze. No, bude se snažit, ale bohužel neúplně účinně. A myslím si také, že ta napětová vazba šestý dům Versus devátý, může přinést už v tomhle čtvrtletí trošku snížení soucitu s těmi, kteří k nám přichází, žádat o sociální podporu. A bohužel, zřejmě dojde k trochu utlumení té solidarity, zejména. Lidé, kteří jsou sociálně slabí u nás v České republice, budou poukazovat čím dál tím intenzivněji na to, že se jim nedostává prostředků a že stát sociálně vykrvácí pomoci těm, kteří přišli z jiných států. Co se týká tématu, které je teď na pořadu dne, diskuze o cenzuře, cenzura ano či ne, tak podle mého úsudku začnou vítězit liberální a svoudomyslné proudy společnosti. To je ten Merkur, který je tu špičkové kondici podpořený Lunou, lidem, Jupiterem, životními cíly a filozofií. Takže podle mého úsudku cenzura dostane na frak a lid dá najevo, že si cenzuru nepřeje. Takže to je pozitivní zpráva tohoto čtvrtletního horoskopu, ale bohužel může dojít ještě hned z počátku tohoto měsíce, června 2022, k ději, který tomu napovídat nebude. A u nás i ve světě mohou působit restriktivní proudy, které budou strašit svobodomyslné, nezávislé myslící proudy společnosti. A to z toho důvodu, že dochází z pohledu geocentrického k situaci, kdy Merkur, který jinak je velmi rychlá figura, kromě Luny dokáže nabrat nejvyšší rychlost ze všech desíti těles, které astrologie bere v potaz při svých úvahách zejména, tak Merkur tentokrát v prvních pěti dnech června bude mimořádně pomalý. Ocitne se dokonce v takzvané zastávce. Na to 3. června v 10 hodin letního času bude stát z pohledu geocentrického, ani dopředu, ani dozadu. Ale pak už se rozběhne přímým směrem a zastavuje se na 26. stupni 5. obloukové minutě. A Saturn bude 4. června v zastávce, kdy se stane pak retrográdním na 25. stupni a 15. obloukové minutě znamení vodnáře čili pouhou pouhých 50 obloukových minut od přesné kvadratury. Takže bohužel tahle koncelance může vést trošku k restrikcím strašení těch, kteří budou mít jiný názor než většinový a také může dojít dějům, které vyženou peníze z kapes daňových poplatníků, protože ve hře Bík vodnář také může dojít k dalším variantám extrémního rozkolísání trhů s kryptoměnami. tak kurz kryptoměn může dostávat různé rány zleva zprava, hrozit restrikcemi, je možné. Ale pak dojde k skokové změně z hlediska těch mundálních koncelencí, které budou ovlivňovat dění na celé planetě, by měly začít vítězit přece jenom liberální a svoudomilovné, svoudomyslné, volnomyšlenkářské proudy. A také kryptoměny by se po těch hranách mohly začít zpamatovávat. A to díky konjunkci Venuše s Uranem v znamení Býka. A v té době můžou spatřit světlo světa nové ekonomické instrumenty, nové kryptoměny a nové projekty, které budou mít velkou života schopnost. Čili ti z vás, kteří plánují začít zahájit podnikání, samostatnou výděličnou činnost, využijte konjunkce Venuše Uran mezi 9. a 15. červnem a zejména ideální bude 13. červen po 18. hodině či 14. červen, kdy už Merkur opustí konec znamení Bíka a přejde do blíženců, ve kterých se bude pohybovat až do 5. července. A to je dobrá zpráva pro to, aby světová ekonomika dostávala pozitivnější impulzy, tok zboží informací bude urychlován, restrikce, i když se o to samozřejmě mnozí, kterým to vyhovuje, budou snažit, by měly být utlumovány. Merkur v blížencích, to je, přátelé, mocná figura. Využijte toho, neseďte za plecí, řekněte uvolněně své názory, ale pokud možno bez teků nervozity a zbytečných emocí. Čili tady, podle mého odhadu, mezi 9. a 14. červnem štětně, by lidstvo mělo dostávat pozitivní impulzy tam byl by vítězí zdravý rozum, ale i kreativita nad nějakou touhou moci pánu nás tu tlačit do pozic, v kterých se nechce mocitnout a nenecháme se zdusit. Složité situace pak přijdou mezi 15. a 19. červnem z hlediska těch mundálních koncelencí. Proč? protože slunce se ocitne v blížencích v kvadrátu na Neptuna, čili speciálně 16. června zvýšené riziko setkání s podvodníky, falešnými guruji, lidmi, kteří naslibují věci, které pak nedodrží. 17. 18. 19. června Venuše v Bíku bude přimražená kvadrátem Saturnovým, ve vodnáři. Čili další rány mohou přijít na burzách, může přijít nějaká zpráva, které povede na burzách k medvědím náladám, kdy trhy budou couvat. A dá se říci, že právě okolo 9. až 14. by mohly zavládnout optimistické býčí nálady na trzích, kdežto právě mezi tím 16. A 19. Tým, zejména plus minus okolo 18. června, spíš medvědí tendence, výprodeje a zase možnost poklesů. Pak se situace zase stabilizuje, vystříbří a dokonce koncem června by měli lidé uvolněně utrácet. Zahají se prázdniny, slunce bude v raku, kvadrát, Jupiter, Beranu, lidé se budou připravovat na dovolenou, utrácet i za luxusní a zbytné věci. Čili to jsou koncelance mudání, ale pak tu máme specifický působící koncelance na dění v České republice, takzvané tranzity, čili přechody těch koncelancí v průběhu toho června vůči planetám v horoskopu Československa, potažmo České republiky jako nástupnického státu. Takže ty bohužel nebudou až tak slavné a zejména první dvě černové dekády může dojít k dějům, kdy přes veškerou snahu vlády se nepodaří zastavit růst cen základních potravin, energií, i když bude krvácet státní rozpočet. Čili Stát, výdaje státu mohou být mnohem menší než příjmy z nějakých daní. Takže pozor, ten prvních pět dnů června není příjemný nejen pro světovou ekonomiku, ale i pro naši specificky působící Venuše. Je tu v napětích chaos v různých sociálních dávkách z matky 6. 7. Překážky, spoždění v dopravě, to může dojít 9. 10. června. Slunce bude blížených opozici Mars ne, republiky, čili zvýšená četnost karambolů v mezilidských tazích i na cestách. Naši kriminalisté a sportovci svedou těžké boje se svými protivníky. Potom rozkolísání, na našich trzích 16. až 20. žádná sláva. Pak se situace přece jenom vystříbří a mezi 20. a 27. červnem by tu mělo dojít přece jenom k dějům pohodovějším. Pozor, na konci školního roku, začátku prázdnin, Merkur, který je klíčový pro dopravu, se ocitne v opozici na Marse republiky, čili ti z vás, kteří vyráží na dovolenou s dětmi, doporučuji nejet 28. 29. června, kdy je Merkur opozice Mars, a počkat spíš na toho 30. června. Tam je Mars Trigon Saturn, čili dopravní policie přece jenom může usměrnit tok dopravy, že ta nemusí na našich cestách váznout. Na závěrem to, co jsem slíbil, výběr vhodných okamžiků pro jednání, setkání, zahajování nových projektů. Takže vzal jsem to na začátek měsíce a na konec měsíce, začátek, střed a konec měsíce. Čili 1. června 8.30 ráno je Jupiter v Beranu kulminující, vhodný čas pro zahajování nových projektů jupiterovských. A Jupiter kulminující dává v Beranu ačnost, novátorské myšlenky, nové projekty, setkání s důležitýma lidma. Vhodný čas té první půly plus minus okolo 8.30 ráno letního času. 15. června už ten Jupiter bude kulminovat 7.45, no a 30. června v 6.55, čili to lidé budou vstávat, ale ranní ptáčata v tomhle případě budou podporována vycházícím Jupiterem, čili to vstávání z příjemní východ Jupitera. Potom je tu významný vliv Venuše, která bude 1. června v Bíku, a bude kulminovat v 10.30 letního času, čili to už je příhodnější čas pro důležitá jednání, setkání, ale i pro nějaké rande, pro lásku, ale i ekonomiku, čili 1. června bude Venuše v 10.30 kulminovat, 15. června 10.38 bude plus minus pořád stejně, Bíku, potom přejde Venuše do blíženců a 30. června už bude Venuše v Blížincích kulminovat 10.50. A pro ty, kteří rádi meditují, rozjímají nebo tvoří, chtějí být inspirováni, líbání můzami, tak jsem vybral časy, kdy Neptun vychází či kulminuje. Tehdy Neptun otvírá brány vyšším duchovním stavům, anebo také přináší inspiraci. Čili to je 1. června ve 2 ráno a v 8 ráno ve 2 ráno vychází, v 8 kulminuje. 15. června ve 14:00 ráno vychází, v 70 kulminuje. A 30. června 0 hodin 20 minut vychází a v 6 hodin 10 minut kulminuje. Čili zkuste toho využít s Neptunovou podporou, byste měli zažít úspěchy duchovní. Takže přátelé, to je pro tentokrát te vše, snad jsem na nic významného nezapomněl, přeji vám i všem vašim blízkým nalezení klidu, harmonie, úspěchu pozemských duchovních, ať vám všem na cestu životem svítí šťastné hvězdy. Naschledanou. you <music>